odstartováno. Horní Lukavice útočí a vypadá to velice zajímavě. Vašek Výsařík běží na levici. Rozdělovače voda je. Rozdělovače 12. vteřině. Levý pravý brkodobí a máme tady se zbytky. 17-27. Na pravém 17-19 na levém. Takže 17-27 se počítá. Je to čas zatím nejlepší dnešního závodu. Lukavice potvrdila své kvality a zapisuje si do průběžky.